581 kHz. Rádio pro radost ze života.
právě současný mrazům přepisují historické tabulky meteorologové a dokonce i energetici. Česká elektrická síť dopoledne překonala rekordní zatížení soustavy. Průměrná hodinová hodnota byla 11 968 MW. Okamžité hodnoty pak překračovaly v některých časových intervalech dnešního dopoledne hodnotu 12 000 MW. Šlo tak o nejvyšší okamžitou spotřebu elektřiny v roku 1990, od kdy jsou srovnatelné údaje k dispozici. Pod Bruslařkou na Brněnské přehradě se dnes prolomilo led. 46-letou ženu zachránili z ledové vody strážníci. Silně podchlazená skončila v nemocnici. Povodí Moravy už včera vydalo výstrahu, že vstup na ledovou plochu představuje riziko. Strážníci dnes znovu vyzvali Bruslaře, aby na nestabilní led na všech vodních tocích v kraji nevstupovali. Varování vydali také hasiči z Přerova, podle kterých je led na vodních plochách ve městě ještě poměrně tenký. Narušené železniční trati z Plzně do Chrástu má vzniknout cyklostezka. Její pruh by sloužil jako inline dráha pro Bruslaře. Víc informací má Klára Fajstová. Kláro, kdy po trati přestanou jezdit vlaky? Po staré trati přestanou jezdit vlaky letos v prosinci, kdy se otevře nový úsek železnice na Prahu, včetně nejdelšího tunelu v Česku. Pražská koleje správa železniční a dopravní cesty odstraní v příštím roce a ponechá svršek a mosty. Plzeň jedná o převedení pozemků z majetku státu na město. Už má studii na stavbu za desítky milionů korun, požádá s Chrástem o dotace státu a kraje. Stavět by se mohlo začít už v roce.